A když se to nevidí, tak tě dá pocítit váleček, vole, takže můžeš vypnout, jo. No, to víš, jo, vole. Pičo vole. Víš, jak kokot takhle úplně. Tak to vlastně se zved, ty vole, schovám se a už mám, vole, zase v držce, kurva. Co máš v držce? Ale já to tam kouříš. Hele, já jsem se bugnul. Hajde, hejde fi, hejde děti! Jo, tak to jsem bugnul tam jak já, ten výhled na C-čko, jasně. Tohle už jsem natáčel. To se mám jako suicide note, nebo jako... Redetoy, no.